Zapomeňte na to, že Praha na počátku 20. století byla smutná a šedivá a že se v ní kriminálníci schovávali před zákonem vědové chýši anebo jiném napůl vykřičeném podniku. Praha totiž v té době zářila jako drahokam a stala se domovem mnoha vynálezců, kteří posouvali technický pokrok mílovými kroky ku předu. Což ale do ní přilákalo i plno rafinovaných zločinců, kteří dokázali zabít třeba takového psa natolik nenápadně, že po něm na podlaze zůstal jen nestravitelný obojek. No a to nebyl případ, se kterým by si praští četníci viděli rady. Takže dali hlavy dohromady a zavolali si na pomoc až z daleké Ameriky legendárního detektiva Nika Kártra. Adéla ještě nevečeřela. To je další zdařilá parodie tvůrčího dua režiséra Oldřicha Lipského a scénaristy Jiřího Brdečky. Úspěch jejich předchozího snímku Limonádový Joé a Koňská opera byl natolik veliký nejen u nás, ale i v zahraničí, že se na jejich další projekt čekalo s ohromným nadšením. Oba pánové se rozhodli, že tentokrát si vezmou na mužku slavné brakové detektivní romány. Jejichž králem byl po dlouhá léta neohrožený gentleman Nick Carter. Otcem téhle postavy se na konci 19. století stal Ormond G. Smith, který byl jinak známý hlavně tím, že byl synem jednoho ze zakladatelů populárního nakladatelství Street and Smith a to se nevěnovalo žádnému vydávání slavných románů, ale bylo čistě zaměřené na šestákovou literaturu, která byla v té době na vzestupu a dobře se prodávala. Její autoři navíc nové příběhy dokázali dodávat i několikrát do měsíce, protože psali již podle zavedených šablon, které u čtenářů fungovaly. Smith chtěl otci ukázat, že i on dokáže přijít s dobrým nápadem, ale nakonec se ukázalo, že je pro něj těžké dostat své myšlenky na papír. A proto oslovil svého kamaráda Johna R. Coriela aby Niku Kartrovi napsal jeho první velký případ. Nutno podotknout, že v samotný John byl v té době již ostříleným brakovým spisovatelem, který ze sebe chrlil tolik knížek, že musel používat několik různých pseudonymů. Vydavatelé nové postavy příliš nevěřili a tak se její dobrodružství poprvé objevila na veřejnosti 18. září 1886, kdy New York Weekly vydal první díl s celkem 13 dílného čtení na pokračování. Koriel bral svůj úkol za hotový a nechtěl v psání pokračovat, neboť měl rozpracováno několik svých vlastních postav, kterým se chtěl věnovat. Na počátku 60. let kina opanoval agent jejího veličenstva James Bond. A to vedlo i k oprášení postavy Nicka Cartera, který se ze dne na den proměnil z detektiva v tajného agenta s povolením zabíjet. Nakladatelství najalo několik známých autorů, kteří v následujících letech se psali přes stovku dalších románů. Ty však nikdy nenesly jméno člověka, který je ve skutečnosti napsal. Bylo jasné, že si populárního detektiva nakonec všimne i svět filmu. A tedy zůstává zajímavostí, že američtí producenti vlastně nikdy neměli úplně velký zájem o jeho příběhy. Například MGM, která svého času měla práva na většinu románu, natočila na přelomu 30. let a 40. let pouhé tři filmy a ani jeden z nich nevycházel z původních knih. Konkurenční Columbia Pictures si zase pořídila práva na televizní seriál. O to více úspěchu sklízel Carter v cizině, a to hlavně ve Francii, kde první snímky s ním byly natočené už v roce 1908 a poté následovala slavná série filmů v 60. letech, kde si ho zahrál americký herec Eddie Constantin. Nikoho nenapadlo, že jedna z nejlepších filmových e, kártrovek vznikne v zemi bývalého východního bloku, kde komunista vládal pevnou rukou a cenzoři pečlivě studovali každičkou větu ve scénáři, aby v ní nebylo něco, co by mohlo připomínat zakázaný život v imperialistickém západě. A přesto se tak stalo. Brdečka s Lipským na to totiž šli od lesa. A od samotného počátku svůj projekt prezentovali jako parodii. Což snímek ve výsledku byl. Brdečka dokázal ve svém scénáři naprosto dokonale zpracovat motivy klasických brakových románů, které sám měl jako mladý kluk rád a trávil s nimi nejeden večer. Ty pak skombinoval s velmi osobitým smyslem pro vtip, ke kterému měl blízko ještě z dob, kdy psal satirické sloupky, které se do značné míry inspirovaly suchým britským humorem. Když byl text hotový a schválený, začali oba přátelé plánovat samotnou realizaci. Tu pojali celkem velkolepě. Jejich předchozí snímek limonádový Joe měl totiž nečekaný úspěch ve Spojených státech, kde dokonce zaujal samotného Henryho fondu. Ten se původně filmu vyhýbal a odmítal se na něj podívat, ale poté, co ho jeho agenti přesvědčili, byl z něj naprosto nadšený. To Lipskému a Brdečkovi hrálo do karet. Dlouho totiž uvažovali o tom, kdo z československých herců má takové charisma a ostře řezané rysy, aby zvládl uvěřitelně zahrát atletického detektiva, který přijede do Čech vyřešit případ, s nímž si četníci neví rady. Po dlouhých debatách jim došlo, že. Hledat v našich končinách je zbytečné, když mohou oslovit rovnou některého z amerických herců. Jejich volba padla na Roberta Redforda, kterému okamžitě poslali námět se scénářem. Ten si ho přečetl a se svojí účastí na filmu souhlasil. Poté, co režisérovi nevyšla jeho primární volba, rozhodl se, že je pro něj důležitá vnitřní energie hlavního představitele a pořádný mužský vzhled. Zcela nečekaně a k překvapení všech ve svém okolí na casting pozval hudebního skladatele Ladislava Štajdla. Štajdel se nakonec na den nenápadně vypařil a odskočil si do Prahy. Na samotném castingu se setkal ještě s Jaromírem Hanzlíkem a Jiřím Kodetem. Přestože každý z účastníků měl něco do sebe a roli by do jisté míry pojal po svém, roli Kartra nakonec získal Jiří Kodet. Ten byl proslulý svou elegancí a šarmantním chováním, které bylo pro snímek naprosto ideální. Herec prošel kamerovými zkouškami a dokonce začal i připravovat scény se svým kolegou a filmovým parťákem Rudolfem Hrušinským. Najednou ale dostal padáka. Ten byl vysvětlený tím, že již ušité kostýmy mu nesedí a Barandov nemá dostatek peněz na to, aby nechal ušít nové. Taková byla oficiální verze, která mezi lidmi dlouhá léta kolovala. Pravda byla ale mnohem prostší. Kodet se nikdy netajil tím, že komunisty neměl rád a nebál se to ani veřejně dávat najevo. No, tak se nebylo tedy čemu divit, že ležel některému z dramaturgu hluboko v žaludku a ten se rozhodl ho z projektu definitivně vymazat. Kostýmní výtvarník filmu Teodor Pištěk na tenhle okamžik zavzpomínal následovně. Když nám ho zakázali, bylo to pro nás velké zklamání. Kodet byl prostě američan jako ulitý, dočelomanský, tento jen hrál jako v divadle. To už by byl i lepší ten štajdel. Oba byli aristokraté tělem i duší. Absolutním vítězem se nakonec stal slovenský herec Michal Dočolomanský, který roli z chutí přijal, přestože samotné natáčení se pro něj stalo opravdovým peklem. Nejprve se nedokázal do role soukromého detektiva vůbec dostat. Ať se snažil sebe víc, nebyl se svým výkonem spokojený a cítil, že se v postavě necítí úplně dobře. Vše vyřešil sám režisér, který mu sehnal několik kártrovek. Teprve po jejich přečtení herci došlo, co vlastně za postavu hraje a jaké jsou na ní kladené požadavky ze strany tvůrců. Lipský mu také hraní usnadnil tím, že mu vnukl nápad, ať se nechá inspirovat výkonem Karla Fiali ve filmu Limonádový Joe. Dalším problémem byla hercova představení v Bratislavském divadle, která nemohl zrušit a tak po natáčení většinou nasedl do letadla, letěl na představení a poté se brzy ráno opět nevyspalí, vracel na plac, kde ho čekalo dlouhé a náročné líčení. To mělo zakrýt jeho stále větší kruhy pod očima, způsobené únavou a nevyspáním. O tom, že tvůrci filmu byli naprosti puntičkáři, svědčilo i to, že do Čolomanského nakonec nechali pro jistotu přemluvit Františkem Němcem. Ale to i přes skutečnost, že slovenský herec češtinu zvládal velmi bravurně. O něco lépe si atmosféru na place užíval představitel komisaře Ledviny, kterého nezapomenutelným způsobem stvárnil Rudolf Hrušinský. Jeho plat činil rovných 700 korun na den, což v té době byla velmi slušná suma peněz. Zároveň si pochvaloval, že většinu času před kamerou trávil pospáváním, spáváním, po posedáváním, anebo pitím piva, což po něm scénář vyžadoval. Jeho fotografie, ve které sfoukává z půl litru pivní pěnu, se dostala před uvedením filmu do kin na mnoho fotek. A právě na nich zaujala ředitele jednoho českého pivovaru, který po ní zatoužil. Někteří lidé tvrdí, že ji chtěl využít pro reklamní účely, a jiní, že se mu prostě jen líbila natolik, že si ji chtěl pověsit nad pracovní stůl v kanceláři. Ale. Aby všechno bylo tak, jak má, Hrušinskému nejdříve zavolal a požádal ho o svolení. No, ten souhlasil s tím, že je mu to úplně jedno, ale že by ho určitě potěšilo, kdyby mu poslali z pivovaru nějaké pivo zdarma. Během pár dní na celý telefonát zapomněl. O to větší bylo jeho překvapení, když jednoho předvánočního rána. Začal před jeho bytem troubit nákladní automobil plně naložený bednami s pivem. A ty byly všechny určené jen pro samotného mistra. Snímek byl herecky velmi pečlivě obsazený a každý herec naprosto dokonale zapadl na své místo. Chvilkami to při sledování snímku až vypadá, jako by divák koukal na animovaný film, kde nosnou část charakteru každé postavy vytváří právě jeho vzhled. Proto tvůrci i do těch nejmenších rolí obsadili známá jména, jakými byl například Ladislav Pešek, Květa Fialová, Olga Šoberová nebo Václav Lohnický. A zapomenout bychom neměli ani na postavu hlavního záporáka, kterého s gustem sobě vlastním naprosto démonicky stvárnil Miloš Kopecký. Výrazným prvkem snímku byla jak samotná masožravá rostlina Adéla, která byla skutečná a dokonce filmaři měli zaplaceného odborníka z přírodovědecké fakulty, aby se o ní nepřetržitě staral, ale i velké množství všemožných vynálezů, hej blátek, udělátek. Ty dostal na starosti světově proslulý animátor a režisér Jan Schwankmajer. Slavné mlaskavé zvuky Adély si pak na starost vzal strýček Jedlička, který k vytvoření dokonalého celku využíval nejen svoje ústa, ale i mokré hadry. Zvon na ucpaný odpad, anebo litrové igelitové pytlíky, ve kterých se v té době prodávalo mléko. Brdečkovi s Lipským se i jejich druhé společné filmové dílo neuvěřitelným způsobem povedlo. Bylo originální, sršelo humorem a dokonalým způsobem dokázalo namíchat. Pohybové gegy se slovními přestřelkami všech hlavních hrdinů. Vizuální stránka byla pak naprosto jedinečná, a málo který snímek té doby se mohl pochlubit tak promyšlenou a hlavně fungující estetikou, která perfektně dokreslovala jak atmosféru Staré Prahy, tak i éru brakových románů. Tvůrci navíc velmi bravurně smísili oba světy a z každé situace vytěžili maximum. I po mnoha letech od uvedení filmu v něm jen těžko najdete hluché místo. Snímek měl premiéru 4. srpna 1978 a naprosto opanoval většinu československých kin. Některá ho dokonce musela hrát čtyřikrát denně, aby se zbavila podrážděných diváků, na které se okamžitě vyprodané lístky nedostaly. V podobném tempu byl uváděný více jak čtyři měsíce, čímž se stal jedním z nejnavštěvovanějších snímků roku. Kdy se prodalo téměř milion a půl vstupenek? Film opět dokázal s přehledem překročit hranice Československa a úspěšně se promítal na mnoha světových festivalech. Z nich si odnesl nejedno významné ocenění. Adela ještě nevečeřela, se stala jedním z několika málo digitálně restaurovaných filmových děl u nás a odbyla si tak ještě jednu premiéru na podzim roku 2015. Ta sebou ale nesla i značnou míru kontraverze, protože. Po shlédnutí snímku se ozvala asociace českých kameramanů s tím, že celá rekonstrukce byla udělaná velmi necitelně a celek nepůsobí vůbec kompaktně, ale spíše jako kdyby se na filmu podílelo několik různých kameramanů, z nichž každý měl úplně jinou vizi o konečném výsledku. A začalo to tím, že byl oslovený syn Oldřicha Lipského s tím, zda by z restaurací filmu souhlasil. Ten měl jedinou podmínku a tou bylo, že se jí zúčastní i syn hlavního kameramana Štěpán Kučera, který profesi zdědil po tatínkovi. Jenže toho nikdo nikdy neoslovil a oba pánové se o rekonstrukci dozvěděli, až když byla kompletně hotová. Dalibor Lipský se k ní následně po filmu vyjádřil pro server i dnes následovně. Vím, kolik pozornosti můj otec kameraman, ale i architekt Vladimír Lapský, kostýmní návrhář Teodor Pištěk a výtvarník Jan Švankmajer věnovali obrazové stránce. Využití výtvarných láhodností poskytovaných pražskou secesí, včetně výsledných barevných jemností a stylizací. To vše bylo v sázce při digitalizaci. A jak jsem viděl na premiéře, obrazový koncept byl nepochopen i nedodržen. Barevné podání je nevyrovnané, místy driáčnické, postráda původní jemnocit a eleganci. Ani se zvukem není vše v pořádku. Otec a jeho kolegové by s touto podobou svého filmu spokojeni nebyli. I po mnoha letech od původního uvedení je film Adela ještě nevečeřela nepřekonatelnou podívanou, kterou lze jen stěží adaptovat, měnit a nebo upravovat. Její tvůrci ji vybrousili jako ten nejluxusnější diamant, kdy každé slovo, každá rekvizita, pohyb, ba i maličkost, kterou na poprvé přehlednete, má své místo a smysl. Jedná se o jednu z nejvydařenějších filmových adaptací brakových románů na světě, o čemž svědčí i fakt, že se dostala do mnoha učebnic filmové vědy. Stejně jako původní knihy, totiž nebrala sama sebe zbytečně vážně a snažila se o jediné pobavit své diváky.